ani nemůže vyslovit vlastně. A tato chvíle je jedna z nich. Já jenom stručně řeknu, než jsem tento mlyn postavil a tady to zařízení, já ne, teda samozřejmě se spoustou známých a kamarádů, tak jsem měl 3 dny po sobě takový sen. A on ten sen byl ten, že jsem se zbudil celý spocený a že jsem vždycky došel do té restaurace a celý večer jsem tu seděl sám a nepřišel ani jeden člověk. A druhý den a třetí den se to opakovalo a já říkám, no, tak to se naplní, ty předpovědi se budou. A teď kdykoliv sem přijdou, kdy jsou tu normální místní lidé, turisté, a tak vždycky při vstupu do této místnosti si na tento sen vzpomenu a je mně strašně dobře, že se nevyplnil ten sen. A když už se tu sejde takováto společnost, tak to už je něco pro mě neskutečného. A já říkám, že žiju takový život, který se mně ani nezdál, že takový život lze prožít. A zítra budem šéf bukovanské kaple za vaši účasti v takovémto složení, tak to snad probrečím celý, to vůbec nebudu mluvit. Protože když jsem byl malý kluk, tak já jsem to do 9 let žil a chodil jsem ze stařenkou do kostela, protože v Bukovanech nikdy žádný kostel ani kaple nebyl. A já jsem tam chodil trošku nerad, protože my jsme chodili pěšky a to bylo daleko, jo, hlavně zpátky, tak jsem trošku mě uplácel na zmrzlinu a takže jsme chodili. A ona říká, no jestli se ti nechce tak daleko chodit, tak bys musel nějaký ten kostel tady postavit. A mě řekla, když mě bylo 8 let. Pak plynul život a bylo to všechno jinak, starostí, radosti, životní. No a když jsem začal chodit sem zpívat do bukovanského mužského sboru, tak se mě to mládí, tak začalo vybavovat i toto, ne ani přání, ale tato věta, která byla pronesena. A tak jsem si řekl, no tak když teda postavit, tak postavit. tak jsme řekli, tak my ten kostel tady v tom Bukovanech, které postavíme. A taky jsem se bál, protože i pan arcibiskup, když tady byl, a i pan děkan Kijovský, tak říkali, no postavit to je jedna věc, ale pokud to nežije životem a není to pro lidi a bude to nějaká zábavná atrakce, tak zase takový velký smysl nemá. Čili my jsme nakročili, my jsme vydělali ten základ k tomu. A kdykoliv tam přijdu na mši, nebo když jsem maminku vozil na mši a vidím ten kostel plný, jak se začne zpívat, tak mě tak ty složičky občas. No. Takže asi tolik, no, splnit si takovéto sny, o kterých snad ani není možné přemýšlet, že se může ustat. A ono se to podařilo. Takže ještě jednou vás tady moc vítám. Mluvit už nebudu vůbec, ten večer případně se můžeme spolu. A kluci Petru a pánové nám tady trošku jako zahrají, podkreslí, tak aby jsme, to nebude moc nahlas žena, aby jsme si mohli zvládat. A když si budeme chtět zaspívat, potom trošku, tak budeme jenom rád. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří se to zasloužili, že tu jsme a přeji dobrou chuť a příjemnou zábavu a takovou plodnou diskuzi, ať to není o ničem, ale ať je to o něčem. Děkuji moc. Já si dovolím dodat jen přání, jen z takových snů splněných ještě hodně.